Do hotelu Palmas v Airfoodu jsme přijeli neobvykle brzy v poledne. Ubytování v hliněných bungalovech je ve zdejším podnebí nejvhodnější. Do 4 hodin si stihneme i zaplavat. Ve 4 je sraz před hotelem. Čeká nás asi 12 terénních aut, kterými pojedeme na výlet do pouště. Někteří si kupují typické pokrývky hlavy. Instruktáž, jak si šálu či šátek uvázat, je v ceně. No vidíš. Já nám hned nic nechybí. Prosím vás, já jsem strávila na něj hodinu. To je zajímavé. Jako... Super. Já vím, že ty co pravda všechno zhruba, ale... Hello, les amis. How are you? Good? Alhamdulillah. Yay! Hey! Kolona aut brzy opouští asfaltovou silnici a rozjíždí se v vějířovitě do pouště, aby si vzájemně neprášila. Nespevněným cestám v poušti se říká pista. Nacházíme se jen několik kilometrů od hranice s Alžírskem, s nímž ale Maroko nemá příliš přátelské styky. Asi po 40 kilometrech volným terénem zastavujeme na fotografování a po chvilce pokračujeme k oáze. Písečná duna se řekne Erg a této se říká Chebbi. Je vysoká 160 metrů, dlouhá asi 30 kilometrů. Celá písečná duna se pohybuje směrem k Alžírsku rychlostí několika centimetrů za rok. Už budeme asi všichni. Velbloudy nechávám movitějším turistům. Je pozdní odpoledne, kdy se začínají prodlužovat stíny. Je čas na trochu pouštního kýče. Snažím se vystoupat na nejvyšší erg po svých. V sypkém písku se rychle chodit nedá. Stopy nepatří osobám na horizontu, ale tomuto chrobákovi. Thank you.
Trasa vede kolem artéské studny, u které mohla vzniknout osada. Jsem na nejvyšší duně. Hra světla a stínů svádí k dalším a dalším záběrům. Nevadí, na kartě je místa dost. Turisté čekající na západ slunce zaujímají místa k sezení. Představení, opakující se každý den, pomalu začíná. Sahara se chystá na další noc. Zpáteční cesta vede kolem berberských stanů. Jsou pro turisty toužící vidět i východ slunce. Projdeme se hotýlkem, ve kterém chystají svým hostům nezapomenutelný večer. Nás se to ale bohužel netýká. Je čas hledat své auto. Čeká nás 50 kilometrů cesty noční pouští se zastávkou na pozorování hvězd. Zážitek, na který se nezapomíná.